Jak můžeme nanášet make-up? Holky, v tomhle videu se chci věnovat 3 způsobům, jak si můžeme nanášet make-up, případně CC krém. Tak za prvý to jsou prsty, že jo? To asi určitě dělá nebo dělala každá z nás. Co je určitě výhoda, je prsty máte pořád u sebe a hlavně nemusíte do ničeho investovat, nic si pořizovat. Ale za mě těma prstama to má zase nevýhodu takovou, že jste prostě opatlený všude a taky těma prstama to prostě nerozpracujete opravdu jako tak precizně, aby to opravdu vytvořilo takový prostě perfektní vzhled. Tak druhý způsob, to je houbička. Tu taky určitě každá znáte, taková vlastně jako pěnová molitanová houbička, já ji teď nemám u sebe, ale asi víte, většinou bývá taková oválná, na jednom místě třeba zúžená, aby jsme se dostali hezky kolem nosu nebo třeba kolem oka. A co chci upozornit, to je taky docela častá chyba a já jsem ji taky dělala. Já jsem tu houbičku používala normálně takhle suchou a tím jsem se pokoušela rozpracovat ten make-up. Ale funguje to tak, že vlastně vy ji vemete, namočíte, pořádně vyždímete a potom teprve zapracováváte. Jo? Tou houbičkou to podle mě jde líp než prstama, docela hezky se s ní pracuje, ale za mě velká nevýhoda je v tom, že tu houbičku už prostě jako nikdy úplně perfektně nevyčistíte. To je i důvod, proč já ji nepoužívám a nepoužívám ji ani na sebe, ale hlavně na zákaznice, jo, protože já když bych ji použila na jednu zákaznici a pak na druhou, tak já už ji mezi tím prostě perfektně nevyčistím. No a třetí způsob, to je štětec a za mě pomocí štětců je to úplně nejlepší. Tam samozřejmě nevýhoda, nebo prostě úplně bych to neřekla nevýhoda, ale samozřejmě tam už je nutná nějaká investice. Samozřejmě si ho musíte pořídit a něco to stojí. Já teda doporučuji, když už štětce, tak opravdu kvalitní. Aby byly fakt hustý a kvalitní. A opravdu, když si pořídíte kvalitní štětce a když se o ně budete dobře starat, tak vám vydrží dlouho. Takže ve finále, když si spočtete třeba kolik měsíců nebo let vám ty štětce vydržely a kolik jste do toho investovali, tak ve finále to vyjde na měsíc 0,0 nic. Takže myslím si, že nakonec to zase taková investice není. A tím štětcem se to opravdu nanáší úplně nejlíp. Je to krásně hygienický, nejste nikdy opatlený, jde to krásně, ten vzhled vypadá potom úžasně a pak říkám, pak to krásně umyjete a když se o ně budete starat, tak opravdu vydrží dlouho. Takže to jsou takový 3 způsoby. Já, jak už jsem řekla, používám nejradši štětec a budu ráda, když vy mi napíšete, co používáte. Jestli se vám to video líbilo, když mi dáte like. No a pro další tipy se těšte na další video. Ahoj!